Pane Jilku, nebudu vám dávat jednoduchou otázku, kde se ten zápas zlomil. Zkusím složitější. Proč k tomu došlo? Jo, tak to je otázka, to si myslím, že si musíme asi ještě vyhodnotit, ale myslím si, že prostě dneska Plzni stačilo na to vítězství 10 minut hry. Nevím, jsem přesvědčený o tom, že do 35. minuty jsme hráli velmi dobře, podpořený tím gólem vedoucím a v závěru si myslím, že malinko jsme měli problém v posunu hráčů, oni to víc doplňovali vlastně jak těma středníma hlavama, tak i stoperem vlastně do vápna, to jsme dobře nenabírali, dostali jsme se pod tlak tam a bohužel z toho rezultoval ten vyrovnávací gól a tam si myslím, že pak jsme byli mentálně dole, že jsme prostě ten polčas nebyli schopni dohrát a tam se to utkání vlastně rozhodlo. Když jste dali ten nádherný gól, byl to signál, o kterém víte, nebo to kluci udělali bez vašeho vědomí a trnul jste, co z toho vlastně zase bude? Ne, jsou to chtěné věci, byla to jedna z nich, takže byl to signál, tady byl připravený. Co se týče vyrovnávacího gólu, dal vám ho Lukáš Hejda už chvíli předtím, tam byl vlastně, a nebyla to standardní situace, udělal tam zmatek v defenzivě, byl to problém? Tak jak jsem říkal, no, bylo to to, že vlastně Plzeň tam vrhla veškeré síly vlastně do té útočné fáze, do boxu útočního a dostával se nám tam ještě Traore, dostával se nám tam vždycky jeden ze stoperů Hejda, dvě chodil vejš. On to fakt jakoby zjednodušil. A myslím si, že to je jenom jedna stránka věci. Druhá stránka je věci, že Honza Navrátil má tady čistý balón před tím vlastně vyrovnávacím gólem nebo vedoucím gólem. Juraj Chvátal tady vlastně v rohu má čistý balón a my to musíme uhrát. A my se tam nesmíme s dovolením jako posrat, jo? Protože tyhle ty míče, kdybychom uhráli tou kvalitou a vynutili si faul, nebo to uhráli herně, tak k tomu nedojde. V závěru zápasu jste se rozhodl dát do hry vlastně veškeré útočníky, ale šel dolů Lukáš Juliš. Bylo to z důvodu, že třeba už nemohl, v tomhletom vedru byl zavařený? Jo, už tam, myslím si, že od té 70. minuty už kondičně toho měl plný zuby. My jsme samozřejmě ještě spoléhali na to, že by eventuálně tam byl platný, kdyby se nějaký balon vypadl k němu, protože tu koncovku má dobrou na standardku, ale v tu chvíli jsme viděli, že ani Plzeň není úplně v topu a mysleli jsme si, že prostě budeme schopni ještě vystupňovat to tempo a v tom závěru prostě těch 10 minut, že budeme ještě schopni si něco vypracovat. Bohužel pak po tom vyloučení už to bylo složitý. Po závěrečném hvizdu jste tady nebyl úplně šťastný, něco jste si tady vyříkával, co konkrétně to bylo? Ne, tak to jsou věci, jsou v emocích samozřejmě. Já když vidím, že jsou první polčas nastavený 4 minuty oprávněně, v těch 4 minutách my dostaneme 2 góly, nebo respektive ten ve 48. A teď byly 4 minuty, tady se 2 minuty minimálně nehrálo prostě. A když vidím, že se to nenastaví, přitom všude slyším, že budeme teda chtít, aby se hrálo, tak jsem čekal, že tady tu situaci prostě minimálně minuta přijde, no ale to asi by možná i nerozhodla, nicméně v tu chvíli mi to naštvalo. Děkuji za upřímnost. Děkuji, mějte se.